nahoru, tam můžeš vést, Jahoda. Telefon. Ať neplatí za nic. Víš, Tome. Ty vole. Bárka za sebou, já tu pojďu. No, sekání, jo. Hezky, Pájo! Udělal ohně a spalal se o dva kroky dopředu. Jo. Ne střílet, ale jako potáhnout. No, on už stál na patách a obusil prázdný brány. Jdu, Pájo, tačíme hned! Hezky, Pájo! Hezky, Pavle. Ty kora. Hezky, Vohňo. Proč se to dobře chytil, no? Jdi dál. Na úrovni čárkovaného kruhu. No, tak on souvnul, předtím z začátku tam stepoval těsně před ním. No já si stojí dobře, že povím, že on to má rozehrávat na úrovni kruhu. To je tak, jo, to je jasný, jo. No. A čárkované je 5 metrů od kruhu. Aha, jo. Pokud se to hraje na, okolo kulatýho, tak prostě a vlastně čárkované, tak prostě stojí rozdíl správně. Kulatá. Roztáhnout! Vyšel doprava! No jo, tak. To jste mohl být 5-0 pro vás. No. No. No, tak hrapa. Hrapa je hrapa, no. Jo, to bylo taky pan na právě. Ty vole. Pojď, Fune. To je ty vole, Fune. Vojto, Vojto, takovouhle kličku těsně před brankářem. Dej tam, Pepo. No pojď si ten balán, protože neporá nikdo. Ale, to je ten malý. Jo, balón. Tome, dostaň si toho Gomera do pohybu taky. Jo, to mám ty blíž. Píšo, blížáče, trochu potrénovat tam zvory rychlejk. To bylo známé, jak jste hráli tam dva spojitelský souboje. Kdyby měli rychlost jako volný, tak by normálně to mohlo dvakrát utek. Jo. Ale teď prostě se tu rychlost nemá. A ty můžeš, seš volnej. Pojď, pojď. To bylo do souboje. Dostanou! Krásně pro nejbavu. Tam je 28, takže 7 minut.
Další Pepa. Hezky Pepa. No, to víš, jo, mrdej se sám s tím. Ty vole, dej, ty vole, Kristofe, dej to už. No, no, a no. Hrát na úrovni, na úrovni kruhu. No. Protože ohňa v tu chvíli stojí dobře, že? Jo, protože jo, má, jo, stát, jo. Má to hrát na úrovni velkýho kruhu a na čárkovaní. Blíž, blíž, blíž! Ale máš hráče před sebou! Dobrý na sebe! S kým, Míšo? Jo, noha tam byla, aha. Já myslím, že to přiskou seknutí. Jaký musel seknutí, no. Aha, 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 no jít. Já už jsem slepej, vole, patron. A toho jsem se nevracil. Jo, jo, jo. Ten věk místo příčeho. Já to narozený s tomu říkám. No. Nebyl lepší. To je fakt, jo. Vidím to sám na sobě. V pátek jsem měl dítě do školy. Říkám, já jsem strašně unavený, já potřebuji si prostě chvíli ještě odpočinout. Tak si jako přispím na chcem. Říkám, a budím se v půl devátý půl do práce. To bylo půl desátý. Říkám, ty krásu, je to vydávný. Já jsem byl strašně unavený, přes nároďáku z víkendu. Já jsem byl tam. Aha. Mhm. Tak jest. Ještě balon. To byla pojď Davida. Hej, balo. No jo, no. Na hokejku. Na hokejku, no. To je ono. Hrajete příští týden taky, že jo? Kutím se má, hele, a dvakrát do půjče. Příště to nevím. No. Vím, kterou vím. Nebo chtějí, kterou vím. No, váš právě ne, ten tam už se píšou. To přepárám neděli, hrajem neděli. Jo, vy hrajete v neděli? Ne, v neděli. Ten zápas se hraje v sobotu. 9. června se má hrát. Aha. Tak my hrajeme to 13. v sobotu neděli, protože má Dan svatbu. Aha. A i ten nocár z Litic má svatbu na stejný den. Jo, jo, jo. My se to přeložíme na, na 13. května. 9. června. Uh-huh. Tohle, kde je Fabrán? Já bych to viděl asi tam Péřovi Jánu. No, to určitě bude. Ty vole! Hezky, ještě jeden. Přiblížím. Jde na jedno, on to nebojí. Pojď se. Pepo! Jo, já ti řeknu, ať nemusíš.
Pojď, Honzej. Hop. Ty vole. Hezky Pepo! Jasně, jasně. Hezky Pepo! Jo, bylo jasný. 22. 13. Cože? Jo, už musíš stát trošku bokem. Ale já to totiž... Jak se ty brýle stmaví, tak prostě to nevidím ani tak. Ty král. Co je to dlouhý rok, jo? Jo. Tak, kdo pak nám ten balonek podal? Jo, takhle, on už tam běží mladý. Já jsem vám jeden vrátil balonek. Jsme tady našli včera přizávání ve čtvrtek. Jsem vám tam viděl. Oni jsou... Jo, dávají na hra, kdy jsou. Hodacovej, hodacovej! Rozemní! Zepatý či docvin! Byl výborný, ti to úplně k hovnu, protože fauloval ten třetí. Hezky to má. Na první okejku, ten nejlepší. Hlavně tu bylo napisal. Hezky. Sám! Vole Michala. Jo, jo, se můžeš, můžeš. Super, super. Nahoře, nahoře. Pojď tam. Hej, na hauru. Jo, se, jo, se předej. Jo, se. Tak to zahra. Pojď, pojď, Zase zada, Bekeň! Super, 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 já jsem malou!
Hezky. Co to je rok, jo? To ne, to v žádném případě ne. Time out. Braille, aby jsem to sledoval jenom očima a kamera se podle toho natáčela. Jo, takhle. Tak to asi by nestala kamera 5 kilo. To asi ne. No. Come on.
si tam vrátil a de facto se hodně i on sám odrazil, že spadl. Jo. Jenom vedle něj, nevidí, ale... Jsem to si zvedl na vějákem přemýšle. Co to bylo teďko? To se jdou poradit, ne? Teď teď promo, když střílel to v Argentině. No to je pro... No, netrefil balon, souhlas. Chcete mu do hokejky přitom. Jasně. Ty vole, co tam dejte, ty vole? Fun. Pojď sem, šalamonský rozhodnutí, ty vole. No co by to mělo dát? Nic. Nejpíšel to, že dané trochu balón, no. A tím to končí. A rozehrávka normálně z kruhu, ne? Říkaj, že to nebylo v kruhu, chci jen. Jo, takhle, aha, no. Že to... Zadělal z kruhu víc. Tak to jsem neslyšel. No, tak to dělám, řek... Chci takhle. To řek ještě většinou vadinu. Jo, aha, aha. Hezky. Ty vole, dobře, Pepo. Skidanem. Zada. Skip up.